Dámy a pánové, my se podíváme na hodinový make-up z naší Shopaholic Adele. Nejspíš si koupila svůj oblíbený a všemi uznávaný make-up stoleček. Takže to bude, předpokládám, nějaká make-up rutín s Adelkou, jo? Aby vypadala nádherně, byla krásná samice. Já teda doufám, že to je přesně to, co... No, uvidíme. Ten druhý koment, no, je to tam docela ostré, ale jdeme na to. Takže jste tady ze mě sradu s nějakým levem. Určitě použije konektor, no je jednoznačně. Kosmetickou krabici místo stolku, to, tak to vidíš, normálně zrcátko na tom, na posteli a jedeš. Povlečení z Lilo a Stitch, krásná práce. Nejlepší. Ahoj, Viktorko. Jakou práci hledáš nebo kdy budeš pracovat? To jsme si všimli, že ty hledáš práci jako roztleskávačka. Normálně, hej, z toho budu žít ještě týden z toho videa, to vám říkám. To je normálně možná lepší video, než to, co tu je za pěti bábu. To je moje soukromá osobní věc. Já už o sobě prozrazovat soukromí nebudu. Za 2 minuty Adela. A proč toho lva nepošleš teď? Adelko, já bych ti poslal jednu věc a to je metoda R. A na metodu R bych se složil. Fakt, že jo. Na metodu R bych se jednoznačně složil. Zdravíme, Táňouku. Chápu, přeju hodně štěstí, děkuju. Tak to holva pošli teď, ne? Donesu vápno i R. Krásně, nádhera. Ty bláho, já bych chtěla její sebevědomí, opravdu. To si myslím, že by chtěl každý. To, jak ona si věří, jaká ona je, tak to je jako nejúžasnější. Fakt, že jo. To se... Nel a Adela, obě si umí říct o dárek, přesně tak, ty brďo. Asi bych tady měl taky začít žebrat donaty, normálně. No. Hned lépe vstává, když tady je Adelka. To se hned lépe vstává, když je tady Adelka. V kolik to bylo, pane bože? Pesky. Ty kráso, a ta řepina tam je furt, jako jo, ta tu Adelu miluje, zbožňuje, jako to je prostě její modla, jo. Děkuju. Jak si to ještě připnula, ty kráso. Ona teda, pokud chápu dobře, tak má 8 odběratelů z 500, které by chtěla, jo. Chápu to dobře, ne? A proč vy, slečno, řepino, jste tak brzo vzůru? Čekám na tebe, co? Čekám na tebe v Rumburku, ty mrcho. Ty kráso, to si děláš srandu, že jí tam někdo píše. Jak to rychle smazala normálně, jo? Adel, ty už bydlí... Ne, Zuzko, já bydlím sama. Budeme se vikariumu modlit, Adele, to ani náhodou. To vám říkám, to ani náhodou. Já bydlím sama. Ten stream byl okolo 5-6 ráno, tak to ještě nespala, podle mě, to ona nevstane. Ona nevstane tak brzo, to ještě nespala. Já to všechno vyházela u jedné holky, co... Jo, už vím, koho myslíš, ta je chudák, no. Jak má tu řasenku tady někde domazanou, nebo co to tam má? To je archiv nebo nový stream? To je dnešní stream, to je dneska, to je fresh content, čerstvé. Ta ryba je ještě čerstvá, tvarok sice už ne, ale ryba ještě jo. Mám dovolenou a jsem na rybách, aha. Tohle je náhoda, jo. To je náhoda, jo, to je náhoda s těma rybama. Ještě teplé, no. Je čerstvá, přesně tak, tady tahle je čerstvá. Hlavně zase mám milion vrstev té řasenky, tak to je Adelka, hele. To vy nemůžete pochopit, vy obyčejné ženy. No, Adelka je celebrita, módní značka, ikona, jo? Miss 2025 budoucí. Chtěl jsem říct, že za ní hraje Dodo a to je nějaký remix. No ale to je celkem jedno. Milion vrstev pudru, no ona se snaží dělat, že toto, že se umí líčit. Já se v tom nevyznám, ale za tu dobu, co se koukám na Adelu a co vy mi tady píšete, tak bych asi dokázal pochopit některé věci, které Adela dělá špatně a které nanáší špatně, jo. Ale co si budeme, byl jsem velice vzdělán za tu dobu, co reaguju na Adelu, v některých ohledech.
Tak. Prej obyčejné ženy. Tady to zase někdo vzal úplně doslovně, že? Zajmulko. Tak to jo, a jsi spokojená, šťastná. Ano, jsem v tom bytě spokojený. Jsme tady s pejskem. Ty spokojená, spokojeností normálně září, srčí to normálně. Podotrysky všude. Spokojený, samozřejmě, že jsme. No, je. Jednoznačně. Děkuju za osrdičkování, děkuju moc, domčo. Máš od... A co si oblékne? Ona se hodinu bude líčit ještě, jo? No, to je jako... Tady, až tady na konci je nalíčená. Domy, máš ode mě follow. Kaj, to, já tě zrychlím, ale protože jsi teda jako, nechci nic říkat, je to novinka, je to fresh content u tebe, co jsme neviděli fakt strašně dlouho, naposledy s Honzou se snad líčila na streamu, jo, jak se dělá prostě v tom, v kuchyni, u toho stolku a Honza tam něco žuchlal, šošolka je tam, neroste sice, ale je tam. Harry, jdu do baráku, dobrá přezdívka. Dobrá přezdívka, hlavně z filmu. To je fakt dobrá přezdívka. Harry, jdu do baráku. Se mi chce brečet, když vidím, jak tam tím štětcem dře díru do toho pudru. Ale to nesmíte brát. Vy to, hele, vážně, vy to vůbec nechápete, vy jste obyčejné ženy. No? Ona to dělá jako správná celebrita, ona udává trendy proti proudu. Mě by zajímalo, co tam furt natírá na té hlavě. Jak to vůbec může vidět, když jim... No, ona to má vlastně zrcátko, aha. Takže to přes ty filtry není vidět, jakože. Protože tam ne, my tam nic doslova nevidíme, že by tam něco natírala na té hubě. Věděla jsem, viděla, že budeš to... No, já jednoznačně vždycky. Že vrátil pan inženýr Maha. Nevím, kdo to je, a je to jedno. Nemám YouTube. Nemám YouTube? Na jak dlouho zase, že jo? Už se nebudu barvit vlasy. Jak dlouho to vydrží, to nebarvení vlasů? Než si najde nového přítele a bude ten přítel žádat o ruku na Clash of the Stars, to je jasný. Tu asi už si barvit nebudu. Chceš Tančo, poslat vítej. Lva. Kdyby si mi toho lva chtěla poslat, tak to se nepíšeš a pošleš ho. Já bych ti taky chtěl rád poslat metodu R, ale ono jaksi není úplně v rámci mých možností to opravdu udělat. Jo? Bych nerad potom místo kratě soblíkal tepláky. Až se vrátí tam. Dostal Adela tu práci v chráně, neděl něco i našeho strážce, jak to mám vědět? Že ona se s tím neto? By na konektory mohla plácnout experiment? Mohla, no, mohla. Experiment. Bude sbírat po svém psově experimenty, to je pravda, no. Mohla byste vařit. Jako, kdyby Adela vařila, tak si myslím, jako, že to je úplně super. Jako nejlepší věc, co může být. Asi těžko, když to nemám nádobí. Nemám to nádobí, tak nic. Vemte si, že ona si koupí prostě jako zbytečnosti. Kupuje si tam obědy z restaurace za 150 Kč, přitom si mohla úplně s klidem si mohla koupit nějaké nádobíčko za 150 prostě korun a hotovo. Nechápu to, nechápu Adelu. Fakt v tomhle nechápu Adelu. Ta řasenka je úplně mimo, jo? Ale tak Adelka, to je celebrita, to my nedokážeme pochopit, my jako lidi, obyčejně, vůbec. Ano, chci. Kdo by, ne, ty, kdo by tady na TikToku nechtěl lva? To chce asi každý tady lva. Já bych třeba nechtěl. Já jsem ten TikTok chvilku jel, ale hej, to je strašně, to je tak divná platforma, tam je všechno složité a zároveň je tam všechno takové, že jako já nevím, no. Jako asi už jsem moc zvyklý pro sebe na ty platformy, které jedu. Jo, což je Instagram, každé, Twitch, YouTube. Nic, jen tak se maluju, abych byla hezká s pejskem na procházku. A pes doma, že? Podle mě Martin ráno vstane a uvidí Zamělo Adelu. Zamělo tohle moje soukromá věc. Děkuji za ružičku. Pri co je nemáš prachy, ty krásy. Co má zase s tou hubou? Je, děkuju za srdce z prstu, děkuju moc. Mně se líbí, jak je tam ten filtr, jo? V kolikže to natačila? Pri v 6 ráno. V 6 ráno pri. No. Ona měla mít online pohovor. Aha. A vítejte.
se maluje přes ten filtr? No jasně. Mám tě ráda, děkuji Evičko, to je hezky. Počkej, a je to opravdu řasenka? Není to ta její ta semnice, co měla na tom nose pořád? Konečně pořádný stream ráno, no jo. Ona podle mě Adela ještě nespala. No, to není, že by vstanula tak brzo. Je to tak, no. Je to tak. Hlavně, Adelko, nezapomeň ukázat to svoje rozříznuté ucho. No, to chcou určitě vidět tam v tom, na tom pohovoru. No. Já jsem si stihla nabarvit, počkat a umýt si vlasy. A už mám skoro suché, ona se ještě maluje, rekord. A ne, to je... Tady se jelo úplně něco jiného, jo? To zase... Se musím Adeli zastat. Jedeme 5 minut teprve, jejího líčení. To je moje věc, kolik tam toho pudru dávám. To je moje věc. Jo, a já si umím vůbec představit. Dívejte se na to, co to tu je. Teďka, jak se prostě zrušili ty filtry, jak ona se otočila špatně, to, co to tady má? Za hegeš úplně. Verčo, dobrý ráno, kočko, ahoj. Ty jsi šopolik Adel. Já už nejsem šopolik Adel, já jsem fashion. Já jsem fashion Adel. Bože, to mě vždycky dostane. Adel. Já jsem fashion Adel, no. To jo. Já jsem fashion Adel. Jo. Jsi fashion Adel. Já jsem vrcholový sportovec a budu zareprezentovat na olympiádě. Děkuji za ružičky, děkuji. Buď ticho. A proč je to můj stream, Aďo? Máš... Ale že vyhrává v 6 ráno a to tam dost možná hraje celou noc, to si píš, že to tam hrálo celou noc. Na nose rosenku nemám. To vám říkám, že to není řasenka, to je podle mě ta špína, co tam má zažranou už tak jako z dobrých pár let, jo, bych řekl já. Ale Adela tam jede dobré bombičky, no, co si budeme. Nemám řasenku, to si představte laskavě vymýšlet. No jasně, a to je co tady. Nemám tisknout toho řasenku. A podle mě je to ta její špína, co tam je zvykem, jo. Ona to má úplně bokem tu linku, dívej se na to. Protože na YouTube jsem skončil. Dívejte se, ona tu linku má úplně bokem. Tak kreslenou. Holky, neříkej, hele, prosím vás, zase vás musím zeptat. Se tak dělá normálně, že tady máte prostě řasy, takhle, ale tu linku děláte takhle? Se dělá normálně? Funguje to tak? Ne. Ona je celá shaderem, ne. Jasně, takzvaná linka na, no, ne. Buď blbě nakreslené nebo filtry, no, trpím. Nejsem holka, ale ne. Ne. Ne, linka je prodloužení oka. Ale ty to vidíš prostě. YouTube už dělat nebude. Jak ona teďka zavřela to oko, to není filtr, dívej, ona to má fakt takhle nahoru. A to oko má takhle. Jo, fashion Adele normálně, 100% proved, prostě, fashion Adela. To je umělkyně přímo, no. Ty krásou, mě by zajímalo, co z toho vyjde normálně. Fakt by mě zajímalo, co z toho vyjde. To bude prostě golden. Nejlepší, jak si to zafixuje. Nespoilovat, to nechci. A jen abys věděl, tak nejdřív se dělají stíny až po té linky, jo? Tak... Ale Adelka, vy tomu nerozumíte. Adela, ta má úplně jináčí speciální pochody tady. Jak čumí do té kamery. Ty krásy. Tak pojď mi, Adelo, pojď. Live pozastaveno, dobré. A ukáž, Adelko. Ale podle mě to není obtisnutá řasenka, podle mě to fakt je její zažraná špína, co tam má jako od toho, co si snad já pamatuju.
To její obočí mě taky vytáčí, no to ona má vyholené takhle schválně, jo? Ona to čas od času teda namaluje na Brežněva, jo? Takzvané hornické linky, ty žádný stín nezapráší, přesně tak. Má to i na druhé straně, no však to tak měla vždycky, dva tady a jeden tady. Barčo, děkuji, za srdce z prstu, děkuji. Já jsem se jí smál vždycky, že to tam má ta semnicu nebo nějakého červa zažraného. Děkuji. Což by jako dávalo větší smysl. Dobrý, dáváš dobrý. Koupej se, kliko. Jo, má se dobře, má se moc. Ty máš monokl? Jak to tam ještě připla? Dobře, děkuji. Ne, tak ona tak jenom vypadá, jako. Nemá monokl. Nikdo toho furt hledí normálně, jo? To je... Jako, za poslední dobu je to jeden z lepších streamů, co Adela udělala. Co si budeme, jo? I když tam furt zase nic nedělá, tak se nad tím aspoň člověk zasměje. I krása, to je normálně princezna. Takže jo. Teďka jde malovat, pozor na to. Tenhle je aspoň vtipnej, nemluví, tak mě ne to, přesně. A šošolka vypadá jak chlupina, ježišmará, okavandice. Sakra práce, jo. Se mi líbí, že je 6 ráno, ona si tam pouští muziku, jak by v baráku byla sama, přesně tak. Ale já už nespím, nespí nikdo, víš, jak to je. No, jako já furt nevidím rozdíl, jo. Jsme na 10. minutě, na začátku to bylo takhle. Trošku stínu tam přibylo, ale teďka vypadá spíš, že má jako monokl na oku, než toto. Takže má sousedy, nepoužila konektor, tyho, je pravda, nepoužila konektor ještě dneska. Doslova tam nic nemluví, jenom tam pouští hudbu. Mně se to začíná jako cepsat do hlavy. No fakt nic nemluví normálně, dívej se na to. Ty štěce, no, hej, dívejte se, ty špinavé štěce, no, má hodí na to, do postele. Vidíte to? A ten štětec, co teďka použila, on má hodila na to povlečení. Co dělá? Jako dáme, poučte mě, to se normálně dělá? Aby byl bordel i v posteli? O, pozor! Přichází rtěnka, dámy a pánové, přichází rtěnka. Z naší shopaholic Adele alias Fashion Adele bude konečně pořádná samice. Buď to není rtěnka, anebo si neumí najít hubu. Já nevím. Buď to není rtěnka, anebo si neumí najít hubu. Jo, ale prostě jsem teďka zmatenej. No to podle mě je rtěnka. To je konektor. Konektor dělá kontury. Aha. No, tak tohle není to, tohle je rtěnka, to mi neříkejte, tohle není konektor, ne? Víte, doslova, tohle vypadá jako rtěnka. Červená. To je tvářenka v tyčince? To je korektor, jako fakt, jo? Už to vypadá jako rtěnka. Kráso, no má, ale... Tak sorry no, já jsem prostě myslel, že to je rtěnka, ona si to dá na nos a já. Co dělá? To mi říkejte, že to má takovou červenou normálně barvu, to mi neříkejte, že to není rtěnka. To fakt není rtěnka? Neděláte si ze mě srandu, tohle je podle mě rtěnka. To je rtěnka. Co to je? To všichni mi tady opravují, že to je nějaký konektor, jo? Korektor. Takhle to bude asi zavřené, asi zavřením v tušce. Tvářenka. No jo, jako...
Není, vidíš, že je to rtěnka. No já nevím právě, ale dneska těch produktů pro ty ženy je tolik, že já jsem rád, že se vyznám k tomu, co mám lít za olej do svého auta. Vím, co mám kupovat za čistící spreje do klimatizací, do ofuku, do počítače. Ale fakt nevím, co si mám nanést na ksich, když se chci namalovat, protože to nepoužívám, jo? Takže mi jako fakt jako... No ale podle mě je to rtěnka. Jo? Jo, takže já vůbec netuším, co se tady teďka děje, fakt ne, podle mě je to normálně rtěnka. A tohle vypadá na rtěnku od Essence, já mám pocit, že to vybalovala ve vánočním tom kalendáři, ne, tady tuhle rtěnku. Ne? Mám takový pocit. Tak co to teda je? Pochop, že už to rtěnka není, už je to tvářinka. Jo, takhle, jakože ona to překlasifikovala, jo. Je to rtěnka, dává to místo tvářinky. Proč to dává takhle? Jak čumí do toho chatu? Jste hezká, děkuju. Já se v tom nevyznám, víš co, to je ten největší problém, ale pro to vás mám vás ženy, jo. Kdo ví, jak vypadá reel bez skutečných filtrů, to bude hrozná maškara, no to právě. Už to neřeš? Dobře. Mě by zajímalo, jak to zamaskuje. Viděli jste teďka, jak se předsvakly ty filtry, dívejte. Takhle vypadá bez filtrů. Cvak! Filtry. Ty kráso. Pána boha. Ona je profík, to je, kam se hrabu já, fakt, že jo, jako. Ale holka, jako, trošičku tě posunu, jo. Chci vidět výsledek. Vypadá, kdyby si ležela tady na tom, nebo jak kdyby dostala, jako, Máně, pravou dostala od Max Greena. Aby si tomu rozuměl, ona se maluje tak, jako vaří. Všechno opačné. Kde mi to ujelo? Všechno opačně, buď velá, nebo málo, nebo použije něco jiné, lebo ona všechno ví nejlepší. Ty kráso, no. Tak tomu říkám. No, patla to tam ale pěkně, jo, hele, ale fakt to vypadá, kdyby mě dostala prostě bombu do toho, do tváře. No tak ukáž, Adelko, jak vypadáš, samico jedna. Ukáž nám samičku. A to museli udělat filtry tady toto, to mi neříkej, že to udělala ona. Tak je přelíčená. Jo, to byl zase filtr, aha. Ty kráso. To filtr ještě jí tam víc přelíčen, než byla. Tak ukáž. Ano, řasenka, ty leš, 40 nánosů, pojď. Vrstva jak asfaltu na silnici. Pojď mi do toho, ukáž to. Ve, co tam dělá, no mám, 40 nánosů za jedno to. Ještě ta hudba. No ukáž, Adelko, ukáž nám to. Ukáž nám to, Adelko, já to chci vidět. Sakra. Tvoje samice se nalíčila, dívej se na to. Ale furt to má tady bokem, normálně to tu vidíš. Bože. Jo, tak chce být nádherná na ten svůj talk. A to normálně vidíš, jak to má prostě bokem, jo, že to prostě udělala úplně na to. Tyvo, jede tam docela bangry. No. Ona tu má nějaké online DJ, takže to jako nejede ona, víš, to jakože ne, že by to ona pouštila. Ona chce podle mě jenom tím naštvat sousedy. A co tam strká do huby? Čau. Když to ani filtry nezachrání přímo, no. To už je jako hodně, hodně špatné. Ona jak nevidí a nenosí brýle, se podívejte, jak si všechno musí strkat úplně až k pysku.
To vypadá hrozně. Dívej se na to, jak to tady udělala tom červeným. To vypadá, jak kdyby byla uřícená. Jak kdyby doběhla normálně zrovna. Nedělám hluk po ráno. Nedělám hluk po ráno, tam ta hudba jenom. Nedělám hluk, jsem úplně potichu. Spinkaj kytičky. Já to mám potichu. Ty kráso, dívejte se na ten pól. Já to mám po ráno. Já to dělám, ale to mám potichu, až nám dá pusinku, dívej. Fixační spray, lidi, a mám hluky, no. Vypadá, kdyby dostala facku, vypadá, no. Tady najdu, že tady. Tady to používám. A fixační spray, pojď, to je koncovka, ne? Dámy a pánové, já nevím, jak to funguje, nejsem člověk, co se líčí, ale fixační spray asi přichází jako úplně poslední věc, úplně na konec, že jo? Prostě zafixujete si ten make-up, ať vám tolik jako se neroztírá a tak dále a tím to končí, ne? Jo? Říkám to dobře? Jako logika věci, jenom moje. Jo, dobrý. Holky na make-up. Od Essence. Ano. Od Essence, nejsem ano. Nejsem na ubytovně. Jo, dobrý. Děkuju za srdce. Je, něco jsem jednou mé pochytil od vás, holky, dějte se na to. Začnu si líčit. Co blázníte, děkuju moc. Fixátor se dává i průběžně, fakt? Tady to mám na make-up. Nemám na nose žádnou řasenku. Nemám na nose žádnou řasenku a pak. Nemám. Pak to tady dře, dívej se na to. Nemám. Ty krásom, já zní to, já zničí. A ukáž, stříkej. Jo, ale TikTok prostě, to je moje TikTok. Počkej, ona stříkala už? Stříkej, Adelo. Ano, stříkej. Stříkej. Yes. Adela vystříkla. Ne, tohle asi budu muset trošku vystřihnout, ale uvidím, možná to tam nechám. Jestli to projde na YouTube bez jakého toho, tak to tam nechám. Ahoj Adel, to mám otázku, říkala jsi, že skončíš se sociálně. Jo, ale TikTok prostě, to je moje, TikTok mě prostě baví, s tím skončit nemůžu, ale skončila jsem z YouTube. Skončila jsem z YouTube, dámy a pánové. Jo, rozhodně. Já to ještě restartuju, aby to náhodou nebylo, jako že si někdo myslí, že jsem to měl přednastavené předem. Jo? Skončila. Určitě. Nejvíc. Odhaněla mouchy? No, skončila to v tomhle videu mě má. S YouTubekem jsem skončila. Jo, to vidíme. Ale ona si moc dobře uvědomuje, že ona nemůže sehnat práci. Že ona se na ty sociální sítě dřív nebo později vrátí. Jo? To vám říkám prostě. A to na to nejsem nějaký odborník na Adelu, co se týče jejich myšlenkových pochodů, ale já vám říkám, že ona prostě nesežene práce, jak se vrátí na YouTube, začne dělat ještě větší srance, než dělala do teď. YouTube už nemám. YouTube už nemám. To má hej, teď mi přeběhl mráz po zadech s tím, jak vidím, jak ona to strká do té huby, fakt že jo. Lojzo, mám tě na pozadě, jenom slyším stříkej, přímo. A nastříkali jsme fixační spray a malujeme dál. Ruce na stůl, to je to ne. Hele, nemusíš mít vůbec starosti o tom, že by u tohohle kontentu někdo jako trošku popotahoval pelikána. To ani náhodou. A jestli někdo takovej je, tak bych řekl, že je docela dost zvrácený. Já se přece nechám. Tak ukáže, Adelko. To tam má mouku? A to budou nějaké ubrousky, že? Jako já si nemůžu představit, že bych s ní potom jako ležel v jedné posteli nebo ležel na té posteli, s tím, jak ona to tam jako všechno mrská na tu postel. Musí být zajetelené, ty vrďo. Chce být rozpleskavačka, na to jsme se už dneska dívali, no. Krása, samice nanáší další vrstvu řasenky. Pojď mi. Tak, prostě třetí vrstva řasenky, nebo koliká ta? Čtvrtá. Se vzbudíš líp namalovat jak ona, když se v tom vyválíš? No, to je pravda, no. Keby si sa rozuměl postupu make-upu a tým produktům, tak jako vareňu, tak by si miloval videa s jej malováním, tak jako vareně.
Jako myslíš, že bych jako zbožňoval tady ty make-up videa, protože to dělá všechno na prd, stejně jako to jako vaří na prd. To je možná pravda, no, kdybych rozuměl tomu make-upu, tak bych to, tak bych, mě to bavilo úplně stejně, no, je to možné, no. Jak tam prohledávat tu tačku, kterou ukradl Pepan. Já nad tím prostě nejvíce žasnu, že tašku, kterou ukradl Pepan, tak z té se Adela teďka líčí. To je úplně bomba, jako. To je... Produkty, které Pepan ukradl, jsou z Vánoc, tyjo. To je prostě nepochopíš to. Jo. Let's go, Adelko. Dáme další vrstvu řasenky, nebo už nebude? By zajímalo. Počkej, tam někdo sere. Slyšíte to? Jdeš to, lidi. Ona šla kadit normálně. Ona šla kadit. Slyšeli jste to? Ona šla normálně, že to tam je? Potichu. Ne, ona šla čůrat. Ona má v ložnici záchod normálně, chápeš to? Kráso, tak to je za mě moc. Ty bláho. Tak, vydržte. A teď předpokládám, že bude finální verze seznamení se s Adelou a jejím novým make-upem, jo? Doufám, že to bude výživné, jo? Jo, šla na záchod a ani si nezavřela. Nádhera. Podle mě ten záchod má v ložnici. Ona má 1+ kakáčko. Nebo 1+1, ne, nevím. To je přesně. A to je celkem nepodstatné. Vy držte. Přesně tak. Lekne se. Doufám, že se neleknu s tím, jak uvidím Adelu. A tohle měla být roztleskávačka. Ty kráso. Jí tam dávají bídu normálně. Pojď, Adelko, co je? Jo, to trvá tak dlouho, jo, ta pauza. Je, tady už není pauza, jo, ještě je. Tady už je samica. Jste připravení na kolosální odhalení Adely make-upu? Jste na to připravení? Let's go, jdeme na to. Chat, dárek pro Lojzika, jak narozený nám kosmetický kurz? Určitě ne. Pojď, ukaž se nám, Adelko, my chceme vidět tvoji nádhernou... No. Ale myslím si, že když tohle dám na jumpscare k hororovkám, tak si myslím, že to bude bomba, ne? Když to dám na alert. Jumpscare k hororovkám. Top strop. Co vy na to? No? Kráso. Lidi, chovejte se slušně. Lidi, chovejte se slušně. Hlavně, jak ona se chová, že celou dobu. To je kráso. Hlavně jak se cinkne, to je. Ale jako myslím si, že mám pro ní jako dobrou práci. Mohla by dělat už opleska. S tím, jak vidím, jak ty některé věci jsou to. Dost daleko od sebe. Ale jako nalíčená top strop vám řeknu. Myslím si, že bych si to docela pěkně spletl s takovým tím nalepovací tapetou na to. Na stěny. Co se prodávala kdysi. Kam jdu, takhle brzo ráno? S pejskem. Jdeš na pohovor, nekecej, nedřistej. Ježiš, tady je špinavá mikina, dívejte se na to, jak je to špinavé. Vidíte to normálně tady? Je špína normálně, co si neumí umýt, ty kráso. Dívej se normálně, to tady vidíš normálně. Tady je to špinavé, tady je to špinavé, jo, tuto vypadá, že to je čisté, tuto je špinavé. Vnitřek totálně špinavý a to může být i stín. Tady to stín není, tady to stín taky není. Space. No to vidíš, že to není. Space, jdu takhle. A ty rukávy, viděli jste to normálně, ta mikina nebyla praná tak 3 měsíce. Za ráno. Spala jsem. Třeba to má zaprané, no to určitě, to je normálně špína, jo. Ona nemá kde prát.
Samozřejmě, že jsem spala. Jo, Adel, ty jsi ani náhodou nespala. Ty jsi ani náhodou nespala. Ty nedokážeš stanout v 6 ráno. Jo? A je to na tobě poznat, že jsi ještě nespala. Je ona těm lidem tak lže? Tohle to je... Kolik jsi stávala? Tady to potřebuje. To je přesně ten moment, kdy ty prostě tvoje hlava nepremává, protože už chce jít spát, jo? A ty ještě potřebuješ fungovat. To je přesně ten moment, tady toto. V té její hlavě se děje tohle. Se blejská jak psí kulky, přímo, no. Jako, kdyby si vyholila hlavu, tak by mohla dělat docela slušné vajíčko. A? Pozastaveno? Ona je prostě úplně mimo, nespala ještě, vám říkám. Jak se prohlíží sama, no má, dívej se na to. Ale tam, kdyby si to seškrábnul, tak tam seškrábneš normálně, že by si s tím naplnil... hodně kelímek s nutelou, jako fakt, že jo, no má, to kdyby si seškrábnul, krása tam toho make-upu teda je, jako, nechci nic říkat. Pomoc, co to je? To je... Styl Shopaholic Adel, alias Fashion Adel, líčení na internet. Bez kosmetického stolu, proto to vypadá tak, jak to vypadá. Jako sorry, malovat se neumí. Jo. Pá, mám hovor. Dobře, Moniko, papá. Konečně nemáš ani filtr, no jo, no. Máš tam filtr. Je to poznat. Nemám, no. Otoč se, to je nejjednodušší, když se uděláš takhle hlavou. Ten TikTok to nedokáže zabrat. Eliško, děkuji za osadí. Nemá tam filtry vůbec, to vidíš, jak je to vyhlazené prostě. Mezi tady tímhle momentem a tady tímhle momentem tady vidíš, jak prostě v čeho času se filtry zapnou, v čeho času se vypnou, jo? Schválně. Eliško, děkuji za osadíčkování, máš follow. No, prostě vidíš, jak ty Pejska filtry tam... Jdu potom, proč? Proč zase stekám? Pozdravuj. Nebudu na tohle odpovídat. Ta, ten nos, ten je teda echt, jako. Ty kráso. To, jak to udělala ten make-up, ty kráso, to jsem dlouho neviděl, jako nechci říkat. Ona říká, ona nikdy nelže. Jo, jo. Co dneska? Panenka Maria, doslova tady to. To běž dělat, ještě nevím. Já s ním chodím víckrát. Stejně asi jako nepoužíváš filtry na TikToku, že jo? Tak kolikrát chodíš se psem, to já vím, no. Chápu. Jsem s tou stříhla blbě, no. Ta neřešte, to doroste. To říkáš ty brďo, kolik? To už půl roku má tu šošolku, ne? Snad. Podle mě už tak půl roku ta šošolka tam je, že jo? A pořád to není dorostlé. Krásná tvorba na TikToku, děkuju. Krásná tvorba na TikToku, Anička 6 let. A nebo Anička 30 let mentálně zaostala. Ach jo. 3-4 měsíce minimálně. Šošolku měla ještě s Pepanem. A s Pepanem už nejsou. Od března. Takže to jsou 4 měsíce minimálně. A šošolka už jako šošolku měla s Pepanem ještě. Takže to bude více. Já říkám půl roku podle mě. Já si nejsem jistý, ale mám pocit, že šošolka vznikla v ten její moment, kdy ona stříhala i toho psa, ne? Chceš rychle zhubnout každý večer si nalep, ať už na ledničku. Ty kráso, jako štěstí, že já nechodím do ledničky večer, že jo? Šošolku jednou ostříhala. Děkuji za sledování. To je jedno. Ne, obočí dneska dělat nebudu. Obočí se dělat nebude. Hlavně, že ten zbytek vypadá, jak vypadá, že jo. Chápeš to, že ona tu šošolku má kratší než já za 3 týdny tady ty vlasy od toho? Ani to možná nejsou 3 týdny, dneska to za 3 týdny. Jakou včelko. A teďka zase sedí a žebrá, jo. Ona podle mě má někde na 7, na 8 ten pohovor online, co se tady jako zmínil. Tak se nalíčila, jo, to jí trvalo hodinu, a jenom čeká, než jí zavolají, aby ona mohla, jo. Přitom vlasy mastné, to má, vidíš tady, má z tohohle by si vytěžil
vytěžil pro KFCčko olej na 4 roky, minimálně na všechny pobočky v České republice. No. Z toho jeho obličeje by si seškrabl tolik, že by s tím děcka mohli malovat na chodníku, tak na, jako celá školka tak na 5-6 let by měla vystaráno a mohla tím malovat. Takže jako... Plánuji sebe prezentace. Neplánuji dovolenou, děkuji za sledování. Neplánuji dovolenou, nemáš za co, to je ten problém. Ano, neplánuji zatím. Děkuji za ručičky. Ale můžeš jít na zahradu, tam se s chábrama to trošku sjet. No. Můžete udělat ze sebe to zimní pneumatiky po 4 sezónách. To je škoda, obočí si měla minulé moc krásné. Já vím, ale já to nechám dneska bez obočí. Dneska se to... Se mi zdá, nebo má nějak zvednutý ten koutek na puse? Bez který? Jako tady ten levý? Kolik chodíš s psíkem, dneska jsem s ním byla v 5 něco, dneska jsem s pejskem byla jakože fakt brzy. No určitě, já jí nevěřím. Ráno. To ucho? Jo, jo, tady no, tady toto. Dneska jsem s psíkem byla lidi brz. Šmiky, šmiky, ucho na 2,5. Ráno. Ještě hned přijdu. Jde znova kakat, dámy a pánové. Jde Adelko, pojď. Hady seš. Samica naša nádherná. Jsem se tu normálně pochýdal teďka. Já mám hovadiny a... Jeho za chvilku večer, nebojte se. Tak když jsi s ním byla v 5, tak proč ho jdeš vončit za hodinu znova? A? Že by to nebylo úplně pravdivé? A zase tam nic nemluví, prostě slyšíš jenom muziku. Klasika Warren. Já mám svoje přírodní obočí. Já mám svoje přírodní obočí. Na tom 4 tuny řasenky, normálně. Přírodní obočí. No. Jako, teďka nemá tam na tom, jo? Teď na tom nemá, ale normálně tam dává řasenku na to obočí, víš? A vždycky... A nebo tam ještě dávala minule tu tušku, ne? Nějaká. Teďka nevím přesně. Ale jo, jako je pravda, že to její ucho udělalo. Prsačka za Adelkou, pojď mi ho. Někdo koho znám, nějaká, že bych dal s nějakou holčinou stream, ale holčiny nic. Jo, Adelko, nejsou peňázky, co? Nejsou peníze. No, to je smutné. Mrzuté, že? Nebydlím už dávno v Praze. No. V Praze už nebydlím dávno. To je pravda, ku podivu. No, štěstí, že už je konec, jako, fakt, že jo. Jsme to tak nějak jako profrčili nílovou rychlostí. Ale víte, jak to je. Prostě za delku to jinak nejde, dívej se. Tady je prostě 90% nějaká hudba. No. Ale to skoro nemůže. Já budu končit, mám 15% baterky. Děkuju, že jste tady byli, vážím se toho, mám všechny moc ráda. Jo, a užívejte úterý. A děkuju všem, že jste tady byli. Tak se vám to stopnul tady. Já nevím, ten obličej je přinejmenším zasmání. Já jdu teď okamžitě nalepit samolepku proti druhům na zrcadlo, abych na mě nevylezla. To si píš, že to jdou. Hop, a je tu lidop. A tím budu končit. Tohle bude z tohohle videa všechno. Uvidíme se u nějakého dalšího videa, nebo přijďte na stream. Podpořte tím a Adelky reakční kanály, protože to je nejlepší. Mějte se krásně a čus.